V neděli 18. listopadu odehráli kloboučtí futsalisté další divizní mistrovské utkání na domácím hřišti ve sportovní hale na Purkyňově ulici ve Vyškově. Přivítali brněnský tým na San. Hosté dojeli jen s jedním střídajícím hráčem a na průběhu hry to bylo znát. V úvodu ještě hosté s domácími drželi jakž tak škrok. Postupně se stáhli do obrany a vyráželi do protiútoku. Ty si však domácí tým pohlídal a postupně přidal i trefy do hostující brány. První poločas vyzněl jasně pro kloboučky 4-1. Ve druhém poločasu byli domácí jasně lepším týmem, soupeř se v podstatě nedostal za polovinu a kloboučky nadělovali. Konečný výsledek hovoří za vše 11-2. Za domácí tým třikrát skóroval Michal Jeřábek a Lukáš Němec, dvakrát Jan Ševčík a Ondřej Winter, jednu branku vsítil Ondřej Nový. Za hosty pak korigovali výsledek Lukáš Čejka a Alois Jaša. Vítězstvím se futsalový klub Kloboučky vyhoupl na první místo divize E Jižní Moravy se ziskem 18 bodů při skóre 47 k 28, šesti vyhranými a jedním prohraným zápasem ze sedmi utkání.